PBL, tam dalšího videa. Dnešním videu jsme tady u čtvrté domácí partičky. Ve skutečnosti, když tohle natáčíte, tak vyšla druhá domácí partička nedávno. A taky se vedla dost dobře, takže natáčíme další díl. A jako první hru jsme si připravili party. Vítek je slepice. Vojta je postižená housenka a já jsem depresivní trolejbus a táta háda. No já myslím, že už to nemusím vůbec hádat a budu na hru. Tak jo, dojdu pro táta. Nejsem postižená. No, takže začíná party teď. Ten, ahoj, my jsme tady na party. No, nazdar, vítejte tady. Koho mi to sem čerti nesou? Ale já vím, že je to všem jedno, ale nechcete si štipnout lístek. Štipnout lístek? Já jsem věděl, že to bude všem jedno. Nechci si štipnout lístek. Hej, nech to! Jako my někam jedeme, nebo co? Že si mám štipnout. Ale to je jedno, jestli někam pojedeme. To nemá smysl. Nemá to smysl. Máš nějakou špatnou náladu, vy? Co pak náladu? Můj život nemá smysl. Život nemá smysl. Tak si aspoň ten postižený lístek kupte. Dobře, tak mi dejte lístek, jestli vás to zachrání. Ale to je jedno. To nemáte. Svakne mi ho tady někdo. Já. Jo. Nějaký? Si vole. Ten vykoulený banán tady tu vole. Vykoulený banán. A ty jsi agresivní. Nech ho, nebo tě přejedu. Jste někdo agresivní tady? On je agresivní na něj. Tak, ale to musíte dělat jenom to, co patří do té hry, a ne to, co obecně dělá. Abych to rozeznal, co je jako... Dobrý den. Nedělejte. Dobrý den, jo. Tak, ty máš špatnou náladu, to už jsme pochopili. Ale to nejde. Dalo by se ti nějak pomoct, třeba nemohli byste to nějak vymyslet třeba. Jo, mě by se dalo. Ale tady ty dva mentálové mě dorazí. Tobě by se dalo pomoct, a tobě ne. A co nějaký prášky? Hlavně tenhle mentál. A nějaký prášky? Ale prášek. Ježíš, hlavně tam nesypejte prášek, na tom se nedá jezdit potom. No já vzor, tak on jezdí po prášku. Nejezdí po prášku. Ale jestli mi tady budete jezdit po prášku, tak uvidíte. Tak po prášku se nedá jezdit. Takže ty jezdíš. Já nejezdím. Ty máš kola? Většina věcí, co jezdí, má kola. No tak pozor, třeba jako... Já také mám kola. Máš kola. Mohl bys mít třeba pásy. Pásy nemáš. Ale pod těma pásama, co pohání ty pásy? Kola! Dobře, takže ty máš kola. Kolik máš takových kol? Máš dvě? To víc. Máš víc? Máš čtyři? Já mám vložený hlad. Víc jak čtyři. Ale stejně je to všem jedno. Tak. Já mám hezky. A ty máš železní kola. Ale všem je to jedno. Stejně na ně jsou fixou. Ale máš železní. Jsou železný. Ale posprejovaný. A hodně jako. Hodně posprejovaný. Ne, hodně kolo jako. Hodně posprejovaný. A ty jsi smutnej z toho hodně, že jsi posprejovaný. Co pak smutnej, to je horší. Tak ty jsi vlak. Co? Ty jsi smutnej vlak, vole. Všichni jsi mě pletaná vlakem. Všichni. A nikdo si na mě nespomene. Počkej. Půjde jenom vlak. Pořád bipolární trochu, ale dobře, tak když nejsi vlak, jsi po koleji. A na to nějaká městní. Takže jsi trolejbus. Ty jsi trolejbus. Ale jaký trolejbus? Nebo, počkej, trolejbus nejsi, když máš železní to. Ty jsi tramvaj. Počkej, on trolejbus nemá železní. Ne, to má ten trolejbus, to má elektřinu a gumový kola. Aha, tak ty jsi mám tramvaj. Gumový kola. Jo, tak jsi trolejbus. No, ale jaký trolejbus? Červený. Ne, no smutnej výrazně. Ne smutnej, je to horší, co je. Tak si...
Jsi trolejbus. Nechci. Trolejbus. Šťastný. Šťastný vypadá úplně. Dobrý, trolejbus, to on se ještě projeví, trolejbus. Ty jo, tady skáčeš. Já chodím. Ty chodíš? Já jsem ti tak to si trpaslík, ale v tom případě. Nejsem. Tak si... Já si taky přejedu. A ty jsi živej? Živej se. Já jsem hodný hrát. Jsi živej hrát. A Vojta, ten je živej? No, teď už ne. Teď už ne. Bože. Já mám hrozný hlad. Jo, a to jako opravdu, anebo v té hře? Ve hře. Takže jsi hladovej. Ale to není důležitý, on tím. No, jsi zvíře. Já. Čtyřnové zvíře. Ne. Jsi dvounové zvíře. Jo. Jsi pták. Jo, nebo dalo by se to tak říct. No, je to pták, Vítku, doslova je to pták. Jo, takže ty jsi hladovej pták, co kachrná, učňák, jsi učňák? Takhle, jestli chceš pomoct, tak tomuhle hrabe a tenhle je hrabavej. Takže pro tuto hru jsme tady trošku omezili počet lidí. A zahrajeme si takovou hru, kde my dva budeme hrát improvizovaně téma prodavač a zákazník. To budu já. A kdykoliv můžeme vyjít z role, aby jsme něco řekli. Třeba a pak jsem Vítka kopnul. A on mě kopne. Potom se to dožíme. Takže já myslím, že můžeme začít tuto hru právě teď. Tak ty jsi zákazník nebo prodavač? Já. Dobrý den. Dobrý den. A co pak si přejete? Tři housky. No, já mám je tady. Ale omylem místo housek vzal schnilé rohlíky. Jsou schnilé rohlíky. Pardon, já vezmu tohle. A rozbil housku zákazníkovi o hlavu. Můžeš taky mít. Tonda usnul. No konečně. A Tonda se probudil. Co to je? Jo, ty housky, tady máte. Mám. Jako no. Jo, jsou ty normální. Shredanou. Dobrý den. Dobrý den. O, pardon, mě končí směna. A nechcete si to se mnou vyměnit? Ano. Škoda. A pak Vítek řekl, i když já bych si to asi rád vyměnil. Já bych si to asi rád vyměnil. Tak, dobře. Dobrý den. Dobrý den. Já bych si rád koupil tento obchod. Ano, a víte, kolik stojí? 100 milionů. A pak Vítek řekl, já vám ho ale dám zdarma. Já vám ho dám zdarma. Tak děkuji. Dejte mi klíče. Máte. Super, naschle. Moc dobře, ne? Řekl a skočil po zákazníkovi. Ne! Sakra! Přestal útočit! To pak si přejete. To jsem soch. Řekl a udělal stojku. Dejte like mimochodem. Nic.
jako. Já za odměnu udělám kotrmelec.